to je můj šéf, ten mi dal tu dovolenou. Tohle jsou ty zpropadený tleskátka. Kde mají tohleto? Tak to nebude snad to, nebudete mu dávat! Do kabina domácích, tam se hodně křičí. Co říkáš na ty tleskátka? Já to nemám rád. Děkuju vám moc za podporu na Hero Hero. Už teďka s předstihem, tam máte vlog půlhodinovou delší verzi z valašského derby Zlín Vsetín. Mě zajímá, co se tady děje. Žluto modrý peklo. Hlavně ať jde kladno pryč, no. Tak mám tady speakera, kotle šefců. Protože víš, co to znamená, hrát ve Vsetíně, tam prohrát, to nepřežiješ prostě. Zvoucí lapáč jako. Tak tam byly i holý zadky. A taky tam už najdeš další díl ze série Last Dance, poslední sezóna, s názvem Výkopná. Za tohle stavu bych teda neměl vůbec co dělat na hřišti. Snad na mě nedojde. Rozhodčí! Děkuji ti moc za podporu. Hokejová bašta a semifinále playoff extraligy. Jsem v Litvínově, který hraje třetí semifinálový zápas, první svůj domácí s Pardubicema. Prohrává 2-0 na zápasy, uvidíme, jak se mu dneska bude dařit. Jak se mluví v Litvínově? Tak dá se to, no, fajně to tu je, fajně to tu je. Velká událost pro to město, jde o postup do finále, viď? Tady hokejem strašně žijou. Čověče, ale ještě ráno jsem se díval, že zbývá asi 1000 lístků. Tak uvidíme, vyprodáno podle mě bude. Pašuješ zážitky, pašuješ všechno, co se dá, sáčky, suchý pažitky, tomu se říká dobrá nálada. To je hodně dobrý pojem. Já to kolegovi nechám. To je heslo. Ne, ne, tak ne, ne. Teď mi řekli dva kluci na jednou heslo. Já to nechci. Já taky nevím, co to je. Asi Hero Hero. Hero Hero, na měsíc zdarma. Tak ne, koleguj. Byl jsi první, přišel jsi první ze slevy. Moje žádost o akreditaci byla ku podivu zamítnutá tady, ale lístek za 330 na stání, to už docela jde. Ale proč to říkám? Protože nevím, jaký bude místo na to natáčení, no. Tak tam jdu s předstihem, ať nějaký zaberu. Kde mají tohleto? Prosím tě. Prosím tě, tady ten černý stánek, tu černou střížku vidíš? Jo, hned před vchodem, ta je vyhlášená. Tak para, já ji mám poprvý. Jsou tady všude skvělý stánky, ale teda velikánský fronty. Ale ty stánky jsou různé. Jak to dopadne a jak se vám líbí ta série? Dneska 4-1 pro Dynamo. Já typu 3-0, že Vilda to zase zamkne. Takže věřím už v lepší hokej, ale máme víc kluků, kteří hráli na úzkém kluzišti, takže tak jako jak někdo to nevidím jednoznačně, že by tady měl být nějaký velký zlom. Očekávám, že si to zase pohlídáme. Je vás tu dost, co? Jenom autobusy jsou 2-3, jestli se nepletu, a nevím k dalších, ale jako pár set lidí tady asi bude, bych řekl. To je slušný, jako musíme říct, že je čtvrtek. Oba dva fráci máme dovolenou. Jinak to je můj šéf. Ten mi dal tu dovolenou. Super. Dobrý pořadatel, když mě prohledával, tak říkal, kde máš kameru. Tak se těší na video. Já jsem přišel asi pozdě, protože tady to stání, kam mám lístek, tak už je pěkně plný. Ty tleskátka, ale rám už to je veliký.
Tak teď je tady úplný ticho. Pardubice vedou 1-0. Tamhle se slaví v tom rohu. Tohle je třetí zápas a v těch dvou prvních, jak se hráli v Pardubicích, tak Litvínov dal Pardubicím jenom jeden gól v těch dvou zápasech. Ale Tomek se mi zdá dobrý zatím teda. Gól neplatí! Jak se jmenuje tenhle ten sektor? Nevíme, no. Co? Nevíme, ale jako... No. Jak vás napadlo si sem vzít buben a takhle tady dělám druhý kotel? To je Míšovo. To je můj nápad. Mě to napadlo. My jsme tady poprvé šel, takže to uděláme s kamarádama kotel. Perfektní, perfektní, tyjo. Chodíte skoro na každý zápas? Jo. Fakt? Jo, hezky. A jak to dneska dopadne? Prohrajete? Možná to. Musíte vědět až do konce vždycky. Vždycky vědět až do konce. Tak jo. Čau, čau. Tak je konec první třetiny, je tu pauza. Tady ještě světlo venku, hele. Fotbalový hřiště vedle staďáku. Tohle jsou ty zpropadený tleskátka. Jo, to si takhle. To si takhle bohneš, rozdává se to u vchodu. Nevím, no. Musím se na to zvyknout, se přiznám trošku. Nejsem úplně jejich fanda. Tak asi je to kabina domácích. Tam se hodně křičí, tam se teďka hodně křičí. No, tam není spokojenost. Čau, skončila první třetina, jak se jí to líbilo? Zatím nic moc, no, Pardubice mají jasnou převahu, ale musíme doufat, že se to trošku otočí, no, druhou třetinou potřebujeme zabrat. A jak to tady bývá, tak musíme zatlačit, no. Jdu tady ke stánku a hele, co se mi stalo, dostal jsem šálu. Děkuju moc, bude za mnou v podcastu, to je teda hodně viditelná. Pojď nám gubnum. Co říkáš na atmosféru? Ale zatím dobrý, Pardubice jsou taky docela slyšet, ale Litvínov to nepřeřve prostě, jo? Hele, a mám takový jeden problémek. Co říkáš na ty papírový tleskátka? Já to nevím, blbost. Já si myslím, že jo, já nejsem zastánce tleskadel. Já radši používám v ruce. Myslel jsem si to. Jelikož pořádný fanatismus. Ono to všechno přeřve. Jako jo, ten papír, je to rámus, ale je to furt monotónně stejný. Není to ono. No. Ale jo, hele, těším se na druhou třetinu. Díky moc. Taky. Čau, kámo. Jak se vám líbila první třetina? Pecká. Má pěkná. No. Kašové zbytečný vyloučení, nevím, čemu se tam divěj. No to je vždycky. No. Se máme rádi s Litvínovem. Máte se rádi s Litvínovem. Máme se rádi s Litvajzem. Já jsem si všim asi, není že tady problém, se normálně družíte. Ale to je asi jediný tým z Extraligy, s kterým se jako takhle prostě jeden můžeme z má, jako... Jeden z mála. Jako sejít v hospodě a dát si spolu jako pivko, panáka, pokecáš. Liberec by to dal taky. Liberec by to dal taky. A co říkáte na atmosféru? Jako... Domácí jako bída. Podle mě jako asi neslyšel ani jednou. Co jako slyšet tleskátka? Moc to nevím, mám, takže to musíte... Tleskátka, jakoby... to je moje dnešní téma. Bubny, zlatá česká pardubická ruka. Začala druhá třetina, fandové Pardubice mi dali šálu, mě zatáhli do jejich kotle, tak vám to vemu teďka na chvíli z toho kotle. Pardubice!
Tady čtu takovou zajímavost, aby jste si nemysleli, že to je z mojí hlavy. Pardubice vyhráli v play-off zatím 6 ze 7 zápasů. Jediná porážka navíc přišla ve čtvrtfinále s Hradcem, kde jsem mimochodem byl a s Pardubicmi psali, že jim nosím velkou smůlu. A ta byla až po samostatných nájezdech. Takže i ze základní části a ze zápasama v play-off mají šňůru 16 zápasů v řadě bez prohry v základní části. Vlastně vítězství. Velká šance, Pardubic, za mnou se dívají i policejní složky, ale musím říct, že je to tady taková jako prostě příjemná fakt rodina, až bych řekl atmosféra. Ale strašný rámus, to se musí říct. Až na tyhle skátka. Sapinko v tom kotli parádně, stejně jako v té první třetině domácímu kotli. Co je tady taková zajímavost, nebo prostě když seš za jednou bránou, neslyšíš, co se děje za tou další. Jak jsem ty pardubický první třetině neslyšel vůbec, tak teď zase musím říct, že neslyším domácí. A je jich teda hodně, jak jsem říkal na začátku, ve všední den tolik lidí. Ale musíme říct, pořád je slabý. Teďka momentálně. V první třetině to bylo 1-17, druhý třetině 5-13. Šance ohromná teďka, ta skončila teda 0-0. Málo gólů padá. Slušně se rozpršelo. Tady se stojí venku, stojím frontu na kukuřici. Ať dám nějakou tu změnu, ne? A nějakou tu dietku, když jsem v tom tréninku. Je po druhé třetině, prohráváte 2-0, jak se to zatím líbí ten hokej? No, tak já přiznám, Pardubice jsou někde jinde, jako trošku. Jsou jinde, jsou lepší. To říká se to blbě, ale jsou lepší. Přijde mi, že nám došla ta fyzická síla, hráli jsme před kolo, to bylo taky náročný, ale vždycky ropák, prostě vždycky ropák. Ropáci, ano, ropáci on tour. Málo střílíte, přes se zastřetinu, to nejistí, tak vole. Napadlo tě na začátku této sezóny, že byste mohli dojít až do semifinále? V žádném případě. Takže i to je úspěch? Já jsem na kluky rád, já jsem pyšnej. Já jsem počal s tím, že máme zase boj o baráž, budeme bojovat v posledních místech. Budem se rád, že bez tý extralize zůstaneme, že? Já jsem úplně jako tak míru spokojený. Napadlo vás vlastně na začátku této sezóny, že byste mohli být až takhle daleko? Ne, já jsem říkal, že to vlastně místo, že to bylo dobrý, ale když se jsem v finále dopadl. Je to skvělý, že jo? Ale je to super. I když kluci skončí teďko, Pardubice nás sloučej, tak ale furt na ně budeme pyšný, protože tam to dotáhli. Už jsme takhle daleko, nahoře. Co říkáš na ty tleskátka? Já to nemám rád. Děkuju. To jsme dva. Protože vlastně kotel řve. Jo. A pak vlastně ty tleskátka neslyšíš. Zabíjí to zpívání, zabíjí to chorály, no, ale zase je to nahlas, no. Děkuju. Jak vzpomínáte na rok 2015? Bylo to pecká, no. To asi muselo zajít titul. To byla asi velký. Pomalu nám začne třetí třetina. Hele, příjemná změna. Kukuřice za 45 korun od příjemného chlapíka.
Jestli máte hodně klobás a jste jima přejedený, doporučuji v Litvínově tuhle tu skvělou kukuřici hned tam u zimáku na schodech. Jinak teda, co jsem viděl, tak jsem tady viděl asi nejdelší klobásy. A jinak, co jsem tady viděl, tak jsem tady viděl asi nejdelší grilovaný klobásy, jaký jsem viděl na nějakým českým nebo slovenským staďáku. Vypadá to krásně, ale ty vole, nevím, jestli se jenom chce jíst, no. A budou skvělý, jasně. Ty Pardubáci mi říkali, že prej dostali 250 lísků od klubu, ale myslím si, že jich je tam teda daleko víc, že to asi skupovali i vedle na stání a pak se tam nahňácali, jo. Super atmosféra dneska tady, no, třetí třetina. Tamhle se lidi fotěj a můžeš si udělat svoji vlastní kartičku, možná to zkusím. Pardubice dávají góla, 13 minut před koncem třetí třetiny. Tamhle řádě. Rodiči dělají svým dětem kartičku za 99 korun, jestli jsem to dobře pochopil. Hezká akce, tak si můžeš udělat svoji vlastní hokejovou kartičku litvinovskou. Dobrý, to se mi líbilo. Počkej. Jak se vám to líbí? Je to super, je to super a mám pro vás stánek. Teď jste dali góla konečně, cože? Mám pro vás stánek. Jdeme takhle sem, jak trošku vidíme. Musel jsem si to dovolit. Pět minut do konce třetí třetiny, Litvínov začal tlačit, úplně špičková atmosféra, teďka tady je fakt mazec z všech tribun. Necech pět minut do konce, já to ještě proběhnu na to svý místo. Vidíš, jsou stánky i tady na staďáku. Stoly, to je důležité, že to tady můžeš jíst. Fun shop, jako ten staďák pamatuje a uvažuje se o rekonstrukci gól.
místě byla podle mě, no. Pardubice vyhrávají třetí zápas, těsně. Tady se slaví třetí výhra. Tak jako to je neuvěřitelný kotel. Paráda, mají ten svůj vysněnej dvoudenní výjezd. Spějí tady, myslím si, že i s fanouškama Litvínova ty pardubický půjdou na pivo. Tak tady viděl, jak se spolu baví, jak se vlastně respektují a mají se rádi. Mně se tohle líbí, mně se tohle líbí. Hele, já to tady mám strašně rád v Litvínově, to se přiznávám, tenhle ten zimák je bezvadný. Těch litvínovských mi je dneska docela líto. No, Pardubice mají matchball. Myslej si asi, že to zítra tady rozhodnu. Mějte se, fanděte si komu chcete, choďte na ty staďáky, ať se můžeme potkat a pořádně fanděte. Čau. Tak já budu mít pozdní příchod. Jdu to zkusit. Za tohle stavu bych teda neměl vůbec co dělat na hřišti. Snad na mě nedojde. Rozhodčí! My se přesouváme ze hřiště. Je to tu perfektní, lidi ještě postávají u těch stánků venku, se všema jsem pokecal, točit už se mi to nechtělo. Dokonce mě pardubáci ještě tahali, ať si dám s nima aspoň kafe, protože celý ten kotel táhnul do nějaký hospody, mají to tady dvoudenní. Je to hezky. Bude to mít teďka ten Litvajz hodně těžký. Ještě taková zajímavost, říkal mi Fanda z Pardubic, že by byl rád, kdyby to dali na 4-0, na 4 zápasy a nemuselo se to vracet k ním do Pardubic, protože lístek na to jeho místo stojí 900, on tam má permici, tak to má za 800, jeden zápas. Ty brďo, no jo, to je hustý.